Tak to jsem dělal včera, jo, s baťákem, to zase jako dobré. No to už ne. To už jsem spadnul. Takže já ne. Jak to bylo? Já jsem to neviděla. Za tu hlavu. Ale počkej, abych tě ale možná vyzdvih asi. No to se nemyslím. Kdyby si skočil, já bych tě vyzdvih. Aha, dobrý. Jo, dobrý, to chápu. Jo, pohoda. Jo, v pohodě. To dáme všichni, že jo? Ty bláho na ty ruce, cože, tak to asi ne, hele. Kláro, to nebylo, že jsi těžká, to ne, no ale... Jsou nějaký efekty. Tohle byste možná mohli zvládnout, to je docela takový v pohodě. Tady se ještě dělají, že máte jeden zámek tady, tady vlastně druhý, to je taky poměrně bezpečný.